Čau, já vás vítám u nového videa a tohle je třetí díl našeho roadtripu tady na Novém Zélandu a včera jsme konečně dorazili do Queenstownu, což je naše konečná destinace. Samozřejmě hlavní důvod jsou trailsy, na který půjdeme odpoledne, ale ještě předtím jsme vyrazili do místního skateparku, který je sice víc takovej streetovej nebo skateovej, ale aspoň na rozehřátí tady zkusíme vymyslet pár nějakých lajniček a triků, aby jsme ten čas tady strávili aktivně. Koho to tady máme? Známé tváře. Dobrý den. Kuba Benda. Takže naše parta je rozšířená o jednoho Čecha navíc. Polovičního aspoň člověka. K polovičního, já jsem asymetrický, já mám asymetr na výšku a asymetr na šířku. Já jsem asymetrický. A ty mi dej tu kameru, páč, já nejezdím v tomhle skateparku a já ti udělávat challenge. A budu tě bolet ruce z těch bunny hopů a z těch manuálů. Tak jo, pojďme zkusit něco vymyslet. Tak co? Co pro Takže, mě máš? Tady, jak je ten railík, tak na něm nosebong dolů, takhle. A po cestě sem, až se bude rozjíždět, tak vlastně pojede tamhle na ten wallrideíček a tam udělá 108 na ten wallride a 108 naspátek do toho bangu, takže to bude taková sérka. Udělá nosebong a tamhle, až jako udělá ten nosebong, tak ještě udělá 108 opo 108 nahoru z toho bangu. Tak to nevím, ten konec nevím, tu 100, opo 108, takže tam 108, no dobře. Jo, já se jdu postavit na místo. Wow, street! Yeah, play, slapping. Watch out, guys. I'll post awesome. Další kol, co tady pro Kubu mám, je manuál tady přes tyhle ty dvě věci. Ono to nevypadá, ale to, ty schody jsou fakt jako špatně udělané, takže je to prudký. Vyjet to manuálem, tady to celý oběd, a skončit tamhle, buď jako nejradši, kdyby skončil v tom bangu. Záběr z tvý strany, nic extra. Nedal jsem to do toho bangu, ale zase jsem dal to báro, tak doufám, že to jako vynahradilo nějak. Já ti to odpustím, když ty mi odpustíš ten záběr. Pohodě, berem to. Tak jo. Tak pojďme ještě jednu nějakou věc aspoň. Já jsem zadal Kubovi, jak tohle to vyjede manuálem, přejede to manuálem a sjede to manuálem. Vím, že jestli jste si jako všimli, tak ono, nevím, jestli na videu to jde vidět, ale ono je to docela prudký. Krátká session ve skateparku je za náma. Teď si dáme vyhlášený burger a pak už konečně vyrazíme na skoky. Hubneme do plavek. Tak jo, konečně jsme tady, Gorge Road Trails, naprosto ikonický místo, na který já se teďka vracím vlastně každý rok při příležitosti právě Crankworx tady na Novém Zélandu. A jsem fakt rád, že jsem tady zpátky, protože myslím, že není potřeba moc slov, stačí se podívat na to, jak to tady vypadá, každému z vás je asi jasný, že tohle je pro nás naprostý ráj. Yes! Yo!
nejlepší. Takže předpokládám, že zbytek videa budou hlavně GoPro záběry, protože tady nechcete prostě přestat jezdit a já si to tady chci fakt užít, takže jdem jezdit. Já! Tak asi nejzábavnější věc tady na tom spotu je vymýšlet různý transfery, protože těch line je spoustu a ty skoky jsou relativně podobné velikosti, takže se dá transferovat z jedné liney do druhé a těch možností je fakt nespočet, tak tady s Matesem zkusíme pár lineček. Posral, ne? Jo, trošku. Tak jo, nakonec super session dneska. Gorge Road klasicky nesklamala. Skoky jsou tady fakt úžasný. Takže jsme celou dobu jenom jezdili. Doufám, že ještě budeme mít šanci si tady zajezdit. Ještě máme pár dní, asi 3 dny. Takže doufejme, že počasí nám to dovolí. Uvidíme. Pro dnešek je to každopádně všechno. Tak jo, to už je z dnešního videa skoro všechno. Doufám, že vás to bavilo, protože Queenstown a hlavně Gorge Road je naprostá bomba a já jsem si to tam maximálně užil. Napadlo mě, že v téhle době, když toho není úplně tolik co dělat, takže bych mohl udělat nějaký Q&A video neboli nějaký otázky a odpovědi. Takže jestli máte něco, co by vás zajímalo, napište mi to do komentářů a já se pokusím z toho něco udělat, pokud toho bude dost. Takže díky moc za sledování a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se pěkně. Čus. Ty vole.